Je sedm minut po deváté hodině. Mým hostem je analytický chemik, přednášející toxikologii Miloslav Pouzar z Fakulty chemicko-technologické univerzity Pardubice. Tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Já budu citovat rovnou z vašeho rozhovoru. Trápí mě, jak se problematika toxic, toxických látek komunikuje, jak se mluví o chemii a podobně. Etablovaly se vlivové skupiny, které rády hlavně děsí a efektivně pracují se strachem. Jste řekl. Co si pod tím můžu představit? Tak to jsme začali zostrat docela. Dneska se hodně sklonuje termín chemofobie. V podstatě se lidi bojí chemie jako, jako disciplíny chemických látek. Je to, je to terminus technicus. Uh, já mám hrozně rád v tomhle ohledu uh, švýcarského psychologa uh, Michaela Sigrista, který se tímhle s tím termínem zabývá. On zjistil hrozně zajímavou věc, že nejvíce vlastně bojí chemických látek lidí, kteří uh, vůbec uh, neznají základní principy toxikologie. To když zkoumal, kdo se vlastně nejvíc bojí chemických látek, tak nejvíce bojí lidi, kteří třeba uh, úplně ignorují, že existuje nějaký vztah mezi dávkou a účinkem. Že abyste se otrávili nějakou látku, tak musíte, musíte se dostat hodně. přes nějaký práh účinku. A tihle lidi pak jako, uh, mají poměrně zajímavý, on se zabývá zákaznickým chováním, mají pak poměrně zajímavý zákaznický chování. Můžete dát příklad úplně konkrétně? No, no preferuju biopotraviny třeba. Jo? Jako, je, tam, je tam krásná linka, nerozumím tomu, že existuje vztah dávka účinek, hrozně se bojím uh, chemických kontaminantů potravin, preferuju biopotraviny. Ale na biopotravinách není nic špatného. Ne, není, jenom, jenom se bavíme, ne, to, to vůbec ne, jo? ale jen, jenom, se bavíme, že uh, vlastně ten postoj k té chemii, může ovlivňovat každodenní život a někdy to může tak jako k docela zajímavým jako důsledkům. My jsme se tady teď před chvílí bavili o plísních marmeládách, <laughs> je to, to, je klasický, to je takový klasický, ten klasický nešvar starší generace, klasický příklad. marmeláda se nevyhodí, plíseň se jenom jo, protože se lidi víc boje jako chemického konzervantu než vlastně přírodního jedu. On se vlastně zabývá, Michael Sigrist, i vlastně tím, že se vlastně bojíme málo přírodních jevů, přírodních látek, a bojíme se víc jako syntetických látek. Přičemž proto není v toxikologii žádného podstatnění, protože původ látky nijak nezakládá, není to žádná informace o tom, jak ta látka bude toxická nebo nebude. Velmi zajímavý výzkum dělal, když se ptal uh, vlastně odborníků a ptal se, ptal se takzvaných jako běžných lidí uh, na uh, vlastně strach z různých, z, různých typů, z různých typů chemických látek a Uh, ti běžní lidé se nejméně báli věcí typu tetování, uh, uh, což, což, je trošku jiná oblast a potom uh, hygieny v restauracích třeba se jako vůbec je to jako nezajímavé jako téma. A strašně se báli kontaminantů pesticidů v potravinách třeba, což zase ty odborníci říkali, že to zase není dneska takový problém, jako, jako třeba biologický nebezpečí, když se někde koupíte salát s listerí, že? <laughs> no. <laughs> Takže, takže uh, vlastně ten, ten postoj k té syntetické chemii hrozně moduluje naše chování a vede nás někdy jako k neúplně racionálním rozhodnutím. Mm -hmm. Tak to bylo to, co jsem tím myslel. Analytický chemik, přednášející toxikologii Miloslav Pouzar je dneska mým hostem. Jenom krátce, jsou jedy totéž co toxické látky? No, <laughs> jedy jsou spíš jako starší termín, jako zažité jako ve starší toxikologii, který se soustředí spíš jako by na na akutní, akutní toxicitu těch látek. To znamená to, že je něco v malých dávkách hodně jedovatý. Toxická látka je spíš pojem, který řeší kontext. To znamená, pro nás může být vlastně každá látka toxická, záleží na tom, v jakém kontextu ji přijímáme. Když přijímáte hodně soli, cukru, bude to pro vás jedovatý, přestože to není jet v pravém slova smyslu, protože ta akutní toxicita tam je malá. Že? Čeho bychom se ve skutečnosti měli bát a čeho se třeba nebojíme? A naopak, co se toxikologie týče. Tak, tohle je poměrně jako komplikovaná otázka na, na dlouhou přednášku, ale uh, já jsem, protože ji nemám poprvé, já jsem trošku přemýšlel, jako, jak, jak na tohle odpovědět v krátkosti, a ta, ta odpověď by asi byla. Uh, měli bychom se bát jako nevzdělaných lidí, kteří zachází s chemickými látkami. To je, to je podle mě asi to, čeho, čeho bychom se měli bát. Protože uh, často, jak jsme se před chvílí bavili o chemofobii, tak ta chemofobie vlastně vyplývá z toho, že. My vlastně neživé věci dáváme vlastnost živé věci, protože když si čtete někde o chemických látkách, tak píšete: Jed zase, otrávil, jo, trávíme tady jako otravné látky v životním prostředí a tak dále. To většinou způsobí člověk, který nakládá s tou látkou nějakým způsobem, která není, není úplně vhodná, není úplně, není úplně správně, protože každá chemická látka. Při každém použití má nějaký adekvátní způsob, jak se s ním má nakládat. Takže se dostáváme k množství té chemické látky? No, k množství, v, ke způsobu použití jde skutečně o to, že dneska se třeba hodně řeší problematika stutoxů, trávení hrabošů. Několik mediálních výstupů bylo zase chtějí nám otrávit krajinu a podobně, ale... Když, když pak jdete po tom, jak se vlastně stalo, že někde leží nějaký otrávený zajíc králík, jako tak, tak většinou někdo nedodržel technologický postup, který měl tu látku aplikovat na pole třeba. To znamená, že není problém ta chemická látka, je problém v tom, co oni víme, a je problém, jak jestli podle toho, co oni víme, s ní zacházíme. Mm -hmm. To znamená, že většina otrav jako je vlastně, to není problém té látky a není úplně dobrý soustředit se jako na, nějaký, na nějakou konkrétní skupinu látek, protože de facto s každou látkou můžete zacházet hloupým způsobem, který vám nakonec přivodí škodu. Umíme se adaptovat na toxické látky? To je, to je dobrá otázka. To je dneska, dneska velmi, velmi zajímavý téma v toxikologii, který se dřív moc neřešilo. Vy víte, že ano, protože každý, kdo. Třeba, Vím to. No jasně. Ale já to nevím. Každý, no vy to víte taky. Každý, kdo třeba někdy přišel do styku s alkoholem, tak ví, jako, že když potká někoho, kdo celý život abstinuje a dá si první skleničku, takže na ten alkohol reaguje třeba úplně jinak, než někdo, kdo pije pravidelně nic. Je to proto, že vlivem toho alkoholu se začínáme vytvářet jako v těle enzymy, které nám ten alkohol pomáhají odbourávat. To znamená, opakovaná expozice vede k tomu, že se organismus nějakým způsobem adaptuje a umí, umí v podstatě na tu situaci reagovat. A to to, a tři... může to platit i třeba pro vyložené jedy? Jako? Uh, no může to, může to samozřejmě Že budu platit. Takže požívat menší množství jedu ano. a přežiju to? <laughs> ano, tak uh, jako úplně klasický etalon jedu je třeba, já nevím, soli arzenu, arzeny, koksit arzenitý. A ve vědecké literatuře jsou popsané třeba komunity takzvaných arzenofágů, to znamená lidí, kteří někde v 19. století ve Štyřských Alpách pojídali dvojnásobek, třinásobek smrtelné dávky arzenu, protože nejdřív si malými dávkami vypěstovali uh, toleranci k tomu k té látce. Ono to mělo údajně pro ně i některé jako v krátkodobém ohledu i, i zdravotně jako prospěšné, prospěšné vlastnosti, protože se jim líp dýchalo ve vysokých nadmořských vejškách Líb se jim prokrvala pokožka, to zná holky, to jedli často jako proto, aby, aby měli červený Růžolící, tváře, líbily se, líbili lice. se klukům a podobně. Takže určitě tahle věc byla popsaná třeba i historicky a dneska už víme i třeba známe biochemické mechanizmy, jak se to může stát. Jako je, fakt, že tady třeba u těch arzenofágů se hrozně dlouho řešilo, jestli to je legenda, jestli to je nějaký urban legend, nebo jestli je to reálná věc. Zdá se, a já podle toho, co jsem jako se o tom dočetl, jak se zdá, že to byla reálná věc. A dneska už si umíme představit i biochemické mechanizmy třeba na buněční úrovni, jak ta věc funguje. To znamená, hmm. ano, můžeme se i na prudký jet vytvořit toleranci. Jak dlouho trvá, než se arzen v těle toho neboštíka rozloží, než to úplně zmizí? No to je, to je, hodně, zajímavá, to je hodně zajímavá otázka. Uh, já, on jsem, se, já jsem viděl dobrodružství kriminalistiky. On se, on se arzen jako v těle nerozloží. Arzen je kov, to Takže znamená, to tam ten, prostě ten, ten, tam, ten tam zůstává. Co je, co bylo v těch třeba historických případech jako problém, že se rozložil ten neboštík. <laughs> ale, ale, ale A i když zase tohle má jako zajímavý kontext, protože když se vrátím k těm arzenofágům, tak jedna z takových, já bych řekl středně podložených, to znamená existuje to odkazy ve vědecké literatuře, ale ne třeba v moc kvalitní, tak byly historky, kdy v těch štířských Alpách vykopali starší hrob, protože tam se pohřbívalo takovým způsobem, že po 12 letech bylo možné ten hrob znova jako vykopat, použít znova. A že ty arzenofágové pohřbený tam zůstávaly poměrně jako v zachovalém stavu, Protože, že ten, že ten je. protože ten arzen je baktericidní. to znamená, jako zabíjí zabí bakterie, to znamená, že, že se třeba tvrdí, nebo někteří ty autoři, jako já nevím, doktor Lorenz, což byl lékař někdy z 19. století, nebo Přelom 19. a 20. století, tak psal, že to vlastně může za historiky voupí, takováhle věc. To uh -huh. O arzenofágách jsme mluvili, to je věc z dávné minulosti, nemyslím si, že by to ještě dneska někdo dělal. Ale co se dneska dělá běžně, to je píchání botulotoxinu do obličeje. a já nevím, jestli se to dělá ještě do jiných částí těla, ale vlastně se ten organismus vědomně tráví. Je to něco podobného? Uh, jo. Tady, tady vzniká poměrně zajímavý kontext. Vy jste se ptala, co to udělá s tím člověkem vlastně v dlouhodobém stádiu. U těch arzenofágů už se to ví, ale tady u těch? Tady, tady já se vrátím k těm arzenofágům. Když budete, když budete pravidelně požívat malý dávky arzenu, tak se sice jako obrníte proti akutní otravě, ale velmi pravděpodobně si v nějakým desetiletým, dvacetiletým kontextu způsobíte jako větší pravděpodobnost vzniku rakoviny, kůže různých orgánů. To znamená, že tenkrát těm arzenofágům to nevadilo, protože se průměrně dožívali 30 let, to znamená, tam, tam tahle věc jako nebyla zajímavá, ale v současné době, protože máme delší dobu dožití, Mimochodem kvůli tomu, že třeba kvůli konzervantům v potravinách jsme se zbavili možnosti otrávit se třeba biologicky <laughs> i přes, přes nějakou bakteriální otravu podobně, Každopádně musíme řešit ty věci v dlouhodobějším kontextu a to je poměrně jako zajímavá věc, protože dneska se vlastně vůbec jako bádání v toxikologii hodně, hodně, soustředí na dlouhodobý účinky látek, na dlouhodobý účinky nízkých koncentrací látek, jo? proto vlastně i ten, i ten pojem jet je, jak jste se ptala před chvílí, trošku takový neúplně šťastný, protože my, my řešíme spíš chronické účinky látek, tam většinou funguje, když máte akutní a chronický účinek látky, tak tam většinou funguje úplně jiný biochemický mechanismus, působí to často na úplně jiný struktury v organismu. Je to vlastně něco úplně jiného. Blbě se to zkoumá, protože, protože potřebujete tu dlouhou časovou, protože osu. Je dlouhou, časovou, osu. Většinou třeba takový typický dlouhodobý účinek je karcinogeneze a dělat testy na karcinogeneze, to je celoživotní studie třeba na hlodavcích, která trvá přes dva roky. Toto není úplně levný, není to úplně, není to úplně jednoduchý. Takže samozřejmě můžeme zkoumat i třeba lidský populace, ale zase aby s váma někdo vydržel v nějaký epidemiologický studii 20-30 let, je poměrně náročná, náročná činnost. To znamená v tomhle se v tomhle se vlastně jako to zkoumání přesouvá na tu, na tu oblast dlouhodobých účinků a je to poměrně náročná činnost. Odpustte mi strašnou otázku, ale je umírání na jedy tak efektní, jak to vypadá ve filmu? Te, teď <laughs> Přesně, archetyp ampule s jedem a špion. Zkousnu, okamžitě umírám, dřív než mě prostě nepřátelé chytnou a umučí. Jo, to já, já se obávám, že vám na tohle vlastně nikdo úplně nedokáže přesně jako odpovědět, protože málo kdo viděl člověka, který umírá jako na, na akutní otravu nějakým prudkým jedem. Každopádně já jsem teď taková jako zajímavá historka, obrátila se na mě policie České republiky a chtěla právě vědět, Uh, okolnosti jak, jako kolem umírání na, na Arzenik, na, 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 na Ciankáli, na, na Kiany Draselný. A já jsem hledal nějaký údaje, jak to teda vlastně jako reálně vypadá. My máme v podstatě ty údaje z poprav jako v Americe, jako takový ty literární, jako kde se můžeme teda dozvědět, jak to vypadá. Takže tam tam bych jako řekl, že může to skoro vypadat jako v tom filmu. Vy ale se narážíte, já jsem v jednom rozhovoru řešil problematiku jako filmu Černobyl a umírání jako na radiační, radiační nebo na akutní nemoc záření, tak tam to nebylo úplně šťastný, tam, tam to vypadá bylo, bylo to hodně přehnané v tom, Bylo to hlavně v tom jinak, jako já si myslím, že to bylo hodně, hodně zaměřené na úplně jiné aspekty, než, než jaký by tam ve skutečnosti byly. Vypadalo by to úplně opticky jinak, ten člověk by vypadal Uh, ne popálený, ale vypadal by jako po chemoterapii, když to, když bych to měl hodně jako zjednodušit. No. Když se stanu toxikoložkou, vystuduju u vás, co budu dělat? Jo, te... Jaké budu mít uplatnění? <laughs> tak to je strašně to, široký obor. Tohle, musím, tohle musím, trošku víc na pravou míru. V Pardubicích na, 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 fakultě budete mít trošku problém vystudovat toxikologii. Budete Aha. studovat předmět toxikologie, který byl kdysi do toho studijního plánu různých oborů zařazený spíš jako, ono se to jmenoval toxikologie, hygiena a bezpečnost práce, to znám, byl to takový jako předmět, který měl bránit studentům, aby si ublížili v laboratořích a podobně. Je fakt, že toxikologové dosáhli ohromného úspěchu, teď jsem trošku ironický, protože studenti na vysokých školách už skoro s ničím, co je toxický, vlastně jako pracovat nemůžou, takže i ten předmět v této podobě trošku ztratil jako význam. <stupávárix> A. Takže to vzrušo v laboratoři, ne, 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 to už, ne, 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 už tam jako moc není, uh, protože ty, ta regulativní nebo legislativní toxikologie se, se, dostala podle mě až do někdy absurdních rovin. Pardon, a to je ta absurdní rovina, nebo s tím ti studenti tak vyváděli, že jim to prostě Ne, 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 já si myslím, že, že, jsou zakázané, nebo že, že, že se reguluje... Bo. Velmi důležitá věc v toxikologie je něco, čemu se říká expoziční scénář. To znamená, ta látka je pro vás nebezpečná, pokud se k vám nějakým způsobem dostane, pokud se vám dostane do těla a podobně. A hodně těch regulačních nástrojů neřeší expoziční scénář. To znamená řeší, vlastně, že ta látka je toxická, ale už vlastně neřeší to, jestli s ní můžete zacházet jako způsobem, který vám může ublížit. Což je, co, což je velký problém, protože pak dochází třeba ve vztahu, ve vztahu k práci v laboratoři dochází vlastně k regulaci látek, který při tom zacházení v té laboratoři, při tom množství, při tom, při tom způsobu, jakým se s ním zachází, ne, ne, nejsou nebezpečný nebo ne, nemůžou představovat riziko. Uh, takže vy budete teda na Fakultě chemicko-technologický studovat studovat jako toxikolog jako základní předmět. Dneska já jeho roli vidím hlavně jako, že jde o syntetický multidisciplinární předmět, to znamená, že si musíte poskládat od biologie přes chemii, trošku základy z lékařských věd a podobně, to zná je to takový předmět, hodně první, takový hodně jako syntetický předmět. Pak můžete studovat některé oblasti. Máme tam skupinu, která se zabývá třeba imunochemii, imunotoxikologií. Máme tam skupinu, která se zabývá buněčnou toxikologií, to zná už pak na specializaci, na té zejména katedře biologických, biochemických věd, můžete studovat takové obory. A pokud byste z tohle uměli, tak můžete studovat ekotoxikologii, nanomateriálů, což je takový specifický obor, kde se zabýváme tím, jak nanočástice, nanomateriály působí na živé organismy. Uhum. takže, takže říkám, je to, je to trošku jako Širší, širší záběr. To je velmi zajímavé téma. Já bych šla na několik otázek od našich posluchačů. Marcela se ptá na toxicitu tetovacích barev. Ano, to je, to je hodně zajímavý téma a trošku bych se vrátil k té problematice chemofobie, protože eh, jak se obecně bojíme, já nevím, pesticidů v potravinách, bojíme se, bojíme se kontaminantů vody a podobně, tak jsou některé typy některý typy eh, vlastně expozic, kterých se vůbec nebojíme a podle mě bychom trošku měli protože... Takže těch tetovacích barev se mám bát. No to ne, já nevím, jestli se jich máte vybát. Tak já je ale... <laughs> Řeknu to tak, je tam velký prvek jako nejistoty jednak, protože když řeknete tetovací barva, tak to vlastně nic neznamená. Je to strašná spousta látek, strašná spousta forem látek, od, od, něčeho, co bych řekl, jako, že může být třeba úplně neškodný, až po, já jsem četl některé publikace, kde se vlastně jako ukazovalo, že, že, hodně lidí třeba se zejména třeba v dřívějších dobách jako se tetovali autolakama třeba jako věcma, který, který mají až takovýhle jako použití, jo, že to byly analogické věci jako třeba autolaky, takže my úplně přesně nemůžete říct, co to je tetovací barva každý ten salon bude používat prostě něco, něco. jiného ale to, co je na tom jako druhá věc, která mě jako toxikologa vlastně jako zajímá mnohem víc, to je, že vy si vlastně souhlasíte s celoživotní expozicí té látce. To zná, jak jsme se bavili o tom, že, že vlastně dneska se dožíváme delšího věku, musíme řešit věci v dlouhodobějším pohledu. Tak vy se v 16. rozhodnete, že do, já nevím, 80. budete mít v kůži, v kůži látku o jejich účincích. Opravdu nevíte nic, protože vy ani nevíte, co to je. <laughs> jo, to znamená, že tohle je, tohle je podle mě, teď jako já se dovolím to slovo stupidní jednání svým způsobem, není, není racionální úplně. Jo? Protože, protože, teď, když se máte ty plochy, jako které někteří lidi dokážou mít pokrytý vlastně těma, těma záležitostma, mm, řeknu úplně, mě když se lidi třeba ptají, jako jestli tahle stavěc v potravinách, tahle stavěc v životním prostředí je nebezpečná, řeknu kouříš, jako když řekne kouřím, tak řekne, nemusíš to řešit, protože ta primární expozice škodlivě nám v podstatě z tohohle zdroje přeběje všechno ostatní, s čím se můžete potkat. A tohle je podle mě hrozně podobný. To znamená, jako, jsem tetovaná, kouřím, piju alkohol. Není třeba a se zabývat tím prostě... jako ne, není třeba. Jako... <laughs> Ale napíše, jsou hořká jádra meruněk prospěšná, zdraví, a nebo jsou nebezpečná? Ano, to je, to je taky dobrá otázka. Uh, hořká jádra meruněk obsahují glikosit amygdalin, který se uvolňuje, v žaludku kyanovodík, což je samozřejmě jako jedovatá látka, to znamená, že to celkem jako ve větším množství to může a jsou známé otravy. Dneska existuje takový trošku jako nepěkný biznis s alternativníma přípravkama v medicíně. Viděl jsem, viděl jsem že to někdo nazýval vitamin B17, tuším, nějaký, nějakou takovou věc. A nabízí to onkologickým pacientům, jako že jim to pomůže že jim to pomůže při nějakých typech nádorů. To je jako ošklivá věc, protože se trošku zneužívá... zneužívá Mentálně oslabení toho no, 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 jasně, protože dneska se ve veřejném prostoru objevuje hrozně věcí, kdy ta, kdy ta informace vypadá hrozně vědecky, hrozně odborně, akorát ignoruje některé základní momenty z toho, z toho odborného pojmu. tady máme mechanismus, Kdy, kdyby se ten amygdalin skutečně dostal do nádoru a v tom nádoru se jako uvolnil kyanonik, tak by to možná mohlo fungovat, ale on se tam nedostane. Že jo? To znamená, že máte větší pravděpodobnost, že utravíte to tělo, než ten nádor. To znamená, není tam žádný farmakokinetický důvod předpokládat, že by nám ten amygdalin mohl pomoct a vlastně je to vošklivá věc. No. David píše, je etanol, to znamená potravinářský alkohol jed. Ano, jak jste si užil tu aféru jo, metanolovou? Já, on se ptal na alkohol. Ale. jo, ano, pardon, na, na alkohol. Na alkohol. Na alkohol. Uh, já bych tady, já bych tady odpověděl. Já bych tady odpověděl asi klasicky, a já, já to musím říct, protože každý toxikolog, kde něj mluví, tak to musí říct. Uh, klasický paradigma toxikologie je paracelzův výrok někdy z šest, 14, 15, 16. století, Každá látka je jed, nic není nejedovaté, jenom dávka rozhoduje o tom, kdy látka přestává být jed. To znamená, i etanol, jako každá jiná látka, je jedem, pokud ho používáte ve velkém množství a nevhodně. Když přejdu na metanol, metanol, bylo pro vás pochopitelné, co se stalo? Uh, Vy myslíte tu metanolovou no, kauzu? No, myslím, no. Uh, ne, ne, jako... Uh, nápad jako, nápad jako míchat míchat jako průmyslový metanol jako a prodávat to lidem byl za hranou myslím představivosti úplně každý kdo se s tím potkal takže i za hranou mý představivosti protože běžně, běžně se s já nevím, nějakýma potížema s metanolem setkáme spíš když někdo si špatně vypálí slovice a podobně ale ale tohle bylo opravdu neuvěřitelné. ano jako stupidní jednání zase. Jo. Myslím, si, myslím, si, že prostě někdo... A vracíme se zase k tomu, že ta látka metanol není nebezpečná jako, je, jako sama o sobě je nebezpečná, když s ní zacházíte trošku hloupým způsobem. Mm -hmm. Pavel, v souvislosti s účinností různých látek na lidský organismus bych rád věděl, jestli toxikologie v životním prostředí řeší i problém synergie látek, které jsou v nízkých koncentracích, ale působí společně. Mm -hmm. Tak určitě je to dneska velký téma, je to, je to vlastně já vždycky, když někde vylezu s tou tezí, jako že každá látka prakticky má práh účinku a, a že existují třeba podprahové, koncentrace a že většinou ty regulační mechanismy, které máme různý zákony a podobně, se snaží vlastně držet, držet ty látky, a jako regulovat ty látky tak, aby jsme se s nimi potkávali v tom, řekněme, v těch bezpečných koncentracích, tak s tímhle, tohle je vždycky argument, no jo, ale vy vždycky testujete jenom tu jednu látku, nezajímáte se o to, jak ty další látky s tím působí. Uh, není to úplně pravda, jo? protože máme látky, které třeba působí v organismu na stejný receptor, a pracujeme s něčím, čemu se říká toxický ekvivalent. To znamená, že my sčítáme v podstatě toxicitu všech těch interakcí dohromady a regulujeme v podstatě ten toxický ekvivalent. To se týká třeba arom policyklických, aromatických látek v životním prostředí. Uh, uh, Dneska, dneska, jsou i jiný jako moderní postupy, jak se, jak se vlastně tyhle ty jevy zkoumají. A je to, říkám, dneska je to horký téma. To znamená, určitě si myslím, že třeba v oblasti té regulace toxických látek se to ještě neprojevuje až tak moc ale je to, je to dneska, dneska téma, který patří mezi několik jako těch, těch nejdůležitějších v, týlu, v tom oboru toxikologie. Proč jsme tak paranoidní na svoje zdraví? Proč vlastně tak, pitváme tak... a zkoumáme? Je to móda současná nebo máme příliš mnoho volného času? Bylo to tak vždycky? <laughs> Tak úplně první věc, asi můžeme, můžeme řešit uh, úplně jinou úroveň problému, než řešili lidi před námi. Pokud si vezmete jako třeba, já nevím, pravděpodobnost akutní otravy v 19. století, na začátku 20. století, potravinové otravy, otravy, z látek, s kterými se běžně nakládalo. Já nevím, třeba hodně se mluví o problematice DDT, chemických látek v zemědělství, když se měl, co nahradilo DDT za strašné věci, jako tam se používaly právě sloučeniny s arzenem a podobně. Takže ty lidi byli denně v kontaktu v podstatě s nebezpečnými věcma a museli řešit v podstatě tu základní rovinu. My dneska jako jsme tu základní rovinu, to už jsem říkal, máme ty regulační mechanizmy, který vlastně už ani studentům nemůžou pracovat s toxickými látkami a podobně, takže se posouváme dál a vadí nám menší věci. Jako to, je to logicky, zvyšuje se naše citlivost v tomhle směru, to je, to je první věc. Druhá věc je, že je spousta informací, které jako, který jsou jako děsivýho charakteru, nebo, nebo mají maj takový ten... To se vlastně vracíme mm. tam, kde jsme začali. Že jste říkal, že vám vadí uh, vlastně jo, ty jo. vlivové skupiny, které rádi děsí prvoplánovými no, titulky. Mně možná vadí více jako způsob komunikace uh, jako o toxických látkách jako takovej, protože uh, spousta věcí se nedá říct jednoduše. Pod, jako když chcete v toxikologii některé věci vysvětlovat, potřebuje nějaký prostor nějaký čas není, není to úplně jako jednoduchá záležitost vyžaduje to v podstatě nějakou pozornost vyžaduje to nějaký mentální úsilí a uh, ten titulek jako má vlastně vyvolat vaši pozornost že? a samozřejmě samozřejmě vaši pozornost vyvolá jenom to co to co vás nějakým způsobem emočně zaujme a ta chemie je jako dobrá, jak s ní strašit, že jo? protože oni lidi vlastně jako málo vědí, takže, mm. takže se dá použít jako vlastně tenhle ten princip. A kdyby to fungovalo takže že zaujmu tím titulkem jako tu pozornost ale pak, je, pak, pak jsou ty lidi ochotní je vlastně jako jít do hloubky studiem nějakého materiálu a tak, tak už to většinou nebejvá, že jo? zůstaneme u toho titulku. To, to znáte asi lidi Takže to vás jako toxikologa nejvíc trápí? Uh, určitě určitě jakoby, uh, způsob jakým lidi vnímají tuto problematiku a kolik vlastně jsou ochotní věnovat energie uh, tomu, aby se jako nechali vyděsit a uh, vlastně k jakýmu jednání jejich to potom vede, určitě to mě trápí. No. Ne, vím, protože tady se objevily dvě otázky, jestli existuje nezjistitelný jed, jinými slovy dokonalá vražda. Tím, tím jsme zase zpátky vlastně u toho, co nás na té chemii asi tak nejvíc zajímá. Kolik mám času na tohle? Moc ne? 20 vteřin. 20 vteřin. <laughs> uh, tak uh, myslím si, že nezjistitelný jed uh, vždycky záleží o úrovni poznání. Já mám jednu historku jako historickou, kde si Travič přečetl nejmodernější toxikologickou bohužel v daný moment, použil věd, který v té době nebyl zjistitelný, ale bohužel v té době už byl doktorant, který vymyslel <laughs> způsob analýzy a, a v podstatě to vráchytli. A takhle to funguje asi taky. To znamená, jestli je dneska nějaký nezjistitelný, zítra nebude. Jaroslav <laughs> Pouzar, analytický chemik, přednášející toxikologii, host radiožurnálu. Děkuji za mnohá vysvětlení a ať se vám daří. Já děkuji taky za pozvání. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den. Ať se daří i vám.